Tak v tomhle kotli se vyráběla pára, aby tenhle stroj mohl čerpat ze studně, která je tamhle někde dole pod náma, za barákem, aby tenhle stroj mohl čerpat vodu tady do těch parních vodních nádrží, která má každá 55 kubíků. A z těch se pak přečerpávala voda do těch vodních. Ještě ne. A i ty dvě propojovací rouny jsou svedeny do země. Do země. Jenom samotíží ta voda tekla do vodních jeřábů. Jenom vemte ten vejškový rozdíl, tak jenom ten tlak té vody. Vodní jeřáb je takový ten s tím chobotem. Ano, ano. Tohle to je on. Je to on.